Dobrý den, celý den, bába letí komínem. Aha. Co se to tady děje? Jedeme se Sebíkem do Prahy na pražský jam. Ale prosím vás, dneska je tak obrovská vichřice. No, jako rozmýšleli jsme se, jestli fakt vyrazíme, nakonec teda asi vyrazíme, protože co nám zbývá? Je to naše povinnost. Vázdu. Nečum furt! Tak si říkám, proč každý můj videovlog musí vždycky začínat v autě. Na druhou stranu je, měl bych se věnovat řízení, protože by taky mohlo začínat ve škarpě. Jak se tehdy vysekaly ty dvě borky, které si natáčely nějaký livestream a pak se vysekaly a jeden umřel. To já nechci. Ty proč to děláš? Protože já jsem zdatný řidič. Říká každý řidič přes smrtí. Dneska je 28.10. A takovouhle vychřici jsem v životě v Česku nezažil. Četl jsem, že dneska už ten vichr zhodil stromy. Ano, zhodil stromy. Ty stromy zabily dva lidi dneska. Nemusíš se omlouvat. Ty nemůžeš. Ty stromy nezhodil. Ono to není k smíchu, ale nevím, jestli je to k pláči. Je to prostě osud. Jestli to k pláči, ale zítra chcípneš sráči. Děkuju, že tady ten vlog se už nedostane ani ven, jako. No co, možná svět nepřijde zase o tolik. To je speciální písnička z Hanzio Shitmixu. Všechny auta mě předjíždí, ale já rychlejc nepojedu. Tak ty se zabít. No, po cestě už jsme potkali několik popadaných stromů, před chvilkou tam zrovna jeden odklízeli. Dnešní den je takový armagedon, mě to furt hází zleva doprava. Ale fakt mě to hází. Já to cítím čuhlit, jo? A je normálně ten pitomec tady složil písničku. Zrovna jsme dojeli do Prahy a víte, jak já to vidím? Já vám ukážu, jak to vidím. Jak se tady schoulím do klubička a chci tady spát, nikam nejdu. Venku je hrozná zima. Ale vlastně já jsem unavený. Já jsem magor. Tak dej se psychopat svíral v mým autě. Začíná pršet. No nevím, jak v tom budeme trénovat. Já už to chápu, my totiž budeme trénovat pod tunelem, tady je totiž sucho. Všichni šli na kebab. Všichni jsou v kebabárně. Takže čtyři jsou tu. Raz, dva, tři, čtyři. Moje very nice park of gym. I really enjoy it. Lot of people there. Takže dámy a pánové, tohle je pražský parkourový jam. Celou dobu se to v celku dalo. Až teď, když jsme přijeli do Prahy, tak začalo chcát vykřit se jak prase. Víte, tady lítá to listí. Když se loď potápí, tak Urban Sense opouští loď jako první. Bez kapitána. Ne. Kokos, takový kroupy. Já snad ani nevím, jestli takovýhle vlog můžu vydávat, když tam nebude žádný parkour, že jo? Víte, jak se vám líbí pražský jam? Ano, nejvíc. A bolí to. Vlouka, kroupy, všechno. Jsme v InMotion hale, kde pokračuje jam, na kterém jsme vlastně ani nebyli. Udělali jsme umělej příchod teďka. Tady inscenujeme, jakože my jsme se teprve potkali, my jsme se viděli před 5 minutama, ale tak. Na ty kamery je to potřeba hodně zrčení. Musím natočit záběr, že on zdravení, on skákat. A tenhle tady se zákon o tom? Vím, ale je zamknutý. Jo. A kde budu srát já? Já jsem sral doma. We'll be right back.
a vy se jako milujete, jo? Jo, bohužel. A proč máš ti ruce takhle? Aby ses měl proč ptát, vole. A kdo je máma, kdo je táta? Jo, to je do toho, ty. Právě jsme docvičili In Motion hale v Praze. A ty jsi mi udělal hezký účes. Ty jsi Sebík kadeřník. Líbí se vám, jaký mám účes, jaký od Sebíka? Přijde mi, že opravdu každý vlog začíná i končí v autě, protože vlogy jsou většinou z cesty. I ten náš dnešní vlog končí. Byli jsme v Praze na pražském džemu, který teda počasím nevyšel. Pak jsme něco zaskákali. Každopádně jdeme už na zpátek do Jihlavy. Se s váma loučím, mějte se krásně a buďte dobří. Sorry, Sebík se ještě chce taky rozloučit. Mějte se hezky. Ahoj. Tak to bylo teda drsný. Tak jo, mějte se krásně, skládejte básně a buďte dobří. Ahoj.